předvečerní láska. Lisa Kleypas. Všechno začalo dopisem, tedy zmínkou o psu, abychom byli přesní. Co je s ním? Zeptala se Beatrix Hathawayová. Čí je to pes? Její kamarádka Prudence, bez pochyby nejkrásnější dívka v Hampshireu, zhlédla od listu, který jí poslal její ctitel, kapitán Christopher Fallon. Protože se nehodilo, aby si gentleman dopisoval s neprovdanou dívkou, prostřednicím dělala Audrey, Fallonova švagrová. Prudence se zamračila. Tedy bylo, o psa máš větší zájem, než si kdy projevila o kapitána Fallona. Ten moji pozornost nepotřebuje, odpověděla věcně Bea. Zajímá se o něho každá nezadaná slečna. Mimo to se rozhodl odjet do války, kde má nepochybně dostatek příležitostí naparovat se ve své nové uniformě. Tohle vůbec nebylo vtipné, broukla chmurně Prudence. Stejnokroje toho nového regimentu jsou příšerné, obyčejné, tmavě zelené s černými výložkami, není na nich ani kousek zlatého lemování a když jsem se ptala proč, kapitán prohlásil, že to jednotce pomáhá při skrývání, což je naprostý nesmysl, protože každý přece ví, že naši vojáci jsou příliš stateční na to, aby se v průběhu bitvy schovávali. Ale Christopher, tedy kapitán Fallon, říkal, že to má něco společného s... Ach, použil nějaký francouzský výraz. Kamufláží? Otázala se Beatrix. Ano, jak to víš? Řada zvířat se různými způsoby maskuje, aby je nikdo neviděl. Například chameleoni. Skvrnité opeření pomáhá sovám splynout s kůrou stromu, na kterém se dávají, takto... Nebesa, Beatrix, já o další přednášku o zvířatech vážně nestojím. Přestanu, když mi povíš o tom psovi. Prudenci podala psaní. Přečti si to sama. Ale prů, bránila se Beatrix, zatímco jí přítelkyně strkala do rukou malé úhledné stránky dopisního papíru. Třeba ti kapitán Fallon napsal něco osobního. Kéž bych měla to štěstí, jeho dopis je úplná pohroma. Samé popisy bitev a špatné zprávy. Ačkoliv Christopher Fallon byl poslední osobou na světě, kterou by Beatrix chtěla obhajovat, nemohla si pomoct, aby nepodotkla. Odjel bojovat na Krym, nejsem si jistá, zda je na válce něco příjemného, o čem by se dalo psát. Jenže mě cizí země nezajímají a nikdy jsem se tím netajila. Beatrix se neubránila úšklepku. Prů, víš určitě, že se chceš stát manželkou důstojníka. Samozřejmě, většina vyšších důstojníků do války nikdy nejde. Sňatky s příslušníky armády se nosí, jsou to šviháci a když souhlasí s polovičním platem, nemají skoro žádné povinnosti a nemusí u regimentu trávit moc času. S kapitánem Fallonem to bylo stejné, jenže potom ho povolali do zahraničí. Prudence pokrčila rameny. Podle mého jsou války vždy nevhodně načasované, díky bohu, že se kapitán brzy vrátí do Hampshireu. Opravdu? Jak to víš? Moji rodiče tvrdí, že do Vánoc bude po všem. Také jsem to slyšela, jenom mi napadá, zda nepodceňujeme schopnosti Rusů a nepřeceňujeme ty naše. Jak nevlastenecké, zvolala teatrálně Prudence a v očích se jí vesele zablísklo. Vlastenectví nikterak nesouvisí s faktem, že ministerstvo války poslalo na Krym 30 000 vojáků, aniž by vypracovalo nějaký strategický plán. Nic o tom místě nevíme a netušíme, jak je dobít. Jak je možné, že toho tolik znáš? Z Timesu. Píší o tom každý den. Ty nečteš noviny? Politickou rubriku ne.
Podle mých rodičů se nehodí, aby se mladá dáma zaobírala takovými věcmi. Moje rodina o politice diskutuje každý den při večeři a já i moje sestry se těchto debat účastníme. Beatrix se záměrně odmlčela, než se čtveráckým úsměvem dodala. Dokonce máme vlastní názory. Prudence vytřeštila zrak. Páni, ale čemu se divím, každý ví, že vaše rodina je jiná. Použila mnohem laskavější výraz, než bývalo v podobných případech zvykem. O Hathawayových bylo známo, že základ rodiny tvoří 5 sourozenců. Nejstarší je Leo, následuje Amélie, Winifred, Poppy a Beatrix. Po smrti rodičů se na ně nečekaně usmálo štěstí. Ukázalo se, že jsou vzdáleně spřízněny s jistou aristokratickou rodinou. Série nahodilých událostí vedla k tomu, že Leo zdědil šlechtický titul, na což nebyly jeho sestry zdaleka připravené. Z malé výsky se přestěhovali na rodinné panství v Hampshireu. Po 6letém snažení se Hathawayovým podařilo vydobít si místo v lepší společnosti. Nicméně žádný z nich se nenaučil uvažovat jako šlechtic, necítil aristokratické hodnoty a nevyžíval se v etiketě. Měli sice majetek, ale ten nebyl zdaleka tak důležitý jako význačný původ a správné konexe. Jiné rodiny v podobné situaci upevňovaly své postavení tím, že uzavíraly sňatky s protějšky z vyšších stupňů společenského žebříčku. Avšak Hathawayovi dávali přednost svazkům z lásky. Co se týče Beatrix, kolovaly pochybnosti, zda se vůbec provdá. Většinu času trávila projížďkami v lese či potulkami po mokřadech a loukách. Před lidmi dávala přednost společnosti zvířat, nosila domů zraněné a osiřelé tvory a pečovala o ně. Venku zakoušela opravdové štěstí a pocit naplnění. Společenský život jí tak úžasný nepřipadal. Stále častěji si uvědomovala svoji nespokojenost a touhu. Potíž tkvila v tom, že nikdy nepotkala muže, který by se k ní hodil. Rozhodně jí neseděl žádný z pobledlých, přešlechtěných londýnských exemplářů, které se vyskytovaly v salonech, jež navštěvovala. Urostlí obyvatelé venkova se jí zamlouvali víc, ale žádný z nich neměl ono nepojmenovatelné cosi, po kterém Beatrix toužila. Snila o muži, jenž by se jí vyrovnal svou silou. Přála si, aby v jejich vztahu nescházela vášnivá láska, výzva a následné podvolení. Beatrix pohlédla na složený list ve svých rukou. Neměla výhrady k samotnému Felanovi, spíše jí dráždilo, že stělesňuje prostředí, které jí projevilo tak málo pochopení. Christopherovi se od malička dostávalo všech privilegií, takže se s lehkostí sobě vlastní pohyboval tam, kde se ona cítila jako vetřelec. Byl druhorozeným synem zvážené rodiny. Dědeček z matčiny strany se honosil hraběcím titulem. Otcova rodina vlastnila plavební společnost, z níž jí kynul slušný majetek. Ačkoliv se žádný z Felanových nemohl pochlubit šlechtickým titulem, nejstarší syn John jej po smrti dědečka zdědí spolu s panstvím Riverton ve Warwickshireu. John působil jako věcný a uvážlivý muž a své ženě Audrey prokazoval značnou oddanost. Avšak jeho mladší bratr byl zcela jiný, jak se v případě druhorozených synů často stává, Christopher ve věku 22 let vstoupil do armády. Získal hodnost korneta, což se k pohlednému mládenci na výsost hodilo. Neboť při přehlídkách a nácvicích hrdě nosil standartu své eskadrony. U londýnských dam se těšil nesmírné oblibě. Kasárna opouštěl bez propustky,
a trávil čas tancem, popíjením, hraním hazardních her, nakupováním módního oblečení a vyhledáváním skandálních milostných aférek. Beatrix se s ním setkala při dvou příležitostech, poprvé na taneční zábavě, kde na ní zapůsobil jako nejarogantnější muž v Hampshire. Následoval piknik, kde svoje stanovisko přehodnotila a usoudila, že Felan je zřejmě nejarogantnější muž na celém světě. To děvče Hetoviových je velmi zvláštní stvoření, slyšela ho říkat svému společníkovi. Podle mě je okouzlující a nevšední, mínil jeho přítel. S koňmi to umí skvěle. Ještě jsem nepoznal ženu, která by ji v tomto směru předčila. Souhlasím, přitakal suše Felan. Do stáje se určitě hodí víc než do salonu. Od té doby se mu Beatrix úzkostlivě vyhýbala, neže by jí vadila neomalená poznámka o tom, že je dobrá lida tak ke koním. Koně jsou totiž nádherná zvířata s velkorysou a ušlechtilou duší. Kromě toho věděla, že má svoje osobité kouzlo, přestože není žádná krasavice. Mnohý muž se zalíbením spočinul na jejich tmavých vlasech a modrých očích. Ovšem se světlovlasým Felanem se zdaleka nemohla měřit. Ten se v obdivných očích dam měnil v Lancelota, Gabriela, snad i Lucifera, pokud jste ochotni uvěřit, že kdysi býval nejpůvabnějším andělem v nebi. Felan byl vysoký muž se stříbřitýma očima a kšticí barvy pozdní pšenice vyšisované sluncem. Jako správný voják se zdržel zpříma, urostlé postavě vévodila široká ramena, jež zajímavě kontrastovala s úzkým pasem. Pohyboval se s nenucenou grácí a vyzařovalo z něho cosi nebezpečného a smyslného. Nedávno se spolu s několika dalšími pečlivě vybranými muži stal součástí střelecké brigády. Pušky, tak jim říkali, byli cvičeni k tomu, aby sami dokázali převzít iniciativu. Požadoval se od nich, aby zaujímali postavení v předních liniích a soustředili se na likvidaci protivníkových důstojníků a koní, kteří se z taktických důvodů drželi z dostřelu. Jelikož patřil k elitním střelcům, získal hodnost kapitána. Beatrix blažilo vědomí, že povýšení Felana vůbec nepotěšilo. Zejména proto, že líbivou černou husarskou uniformu se zlatými ozdobami musel vyměnit za nenápadný, tmavě zelený kabátec. Jenom si to přečti, trvala Prudence na svém a usedla za Beatrixin toaletní stolek. Než půjdeme na procházku, musím si poopravit účes. Tvoje vlasy vypadají báječně, namítla Beatrix, jež na důmyslném účesu z blondětých copů nenašla jediný kas. Vždyť půjdeme jenom do vesnice, nikdo z tamnějších obyvatel tvé kadeře posuzovat nebude. Ale já budu vědět, že jsem rozcuchaná. Mimo to, člověk nikdy neví, koho potká. Beatrix byla na věčné upravování své přítelkyně zvyklá, proto si jen zakřenila a zavrtila hlavou. Dobrá, pokud ti nevadí, že nahlédnu do tvé korespondence s kapitánem, přečtu si tu část o tom psovi. Usneš dávno předtím, než se k němu dostaneš, poznamenala Prudence a zručně zapíchla vlásenku do svinuté kadeře. Beatrix sklonila zrak k načmáraným řádkům. Slova byla natěsněná k sobě, hustě naškrábaná písmena se nemohla vejít na papír. Drahá Prudence, sedím v zaprášeném stanu a pokouším se vymyslet něco, o čem bych mohl psát. Jsem s rozumem v koncích, zasloužíte si přehršel milých slov. Ale já se zmůžu pouze na tato. Ustavičně na vás myslím, představuji si,
že držíte tento list v ruce a z vašeho zápěstí stoupá vůně parfému. Toužím po tichu a čistém vzduchu posteli s měkkým bílým polštářem. Beatrix mimoděk povytáhla obočí, pojednou jí bylo horko. Podívala se na Prudenci. Tobě to připadá nudné? Otázala se mírně, zatímco se jí po obličeji rozléval ruměnec. Začátek je jediná část, která stojí za to, broukla přítelkyně. Pokračuj. Před 2 dny jsme pochodovali podél pobřeží k Sevastopolu. U řeky Almy jsme se střetli s Rusy. Ačkoliv velitelé tvrdili, že vítězství je naše, já to tak necítil. Přišli jsme přinejmenším o 2/3 velících důstojníků a 1/4 vojáků. Včera jsme kopali hroby konečnému soupisu mrtvých a raněných, říkají účet od řezníka. Nyní je na něm 360 mrtvých a další vojáci svým zraněním ještě podlehnou. Jeden z padlých, kapitán Brighton, si sebou přivezl hrubosrstého teriéra jménem Albert. Je to ten nejméně vychovaný zástupce psí rasy, kterého tenhle svět nosil. Poté, co jsme Brightona uložili do země, pes usedl k jeho hrobu a hodiny vyl. Snažil se kousnout každého, kdo se odvážil k němu přiblížit. Udělal jsem tu chybu, že jsem mu nabídl kousek sucharu. Nyní mě to hloupé zvíře následuje, kam se hnu. Momentálně sedí v mém stanu a pozoruje mě napůl šílenýma očima. Jeho skučení ustává jen zřídka. Kdykoliv přijdu blíž, pokouší se do mě zatnout zuby. Nejradši bych ho zastřelil, ale věčné zabíjení mě už unavuje. Nepříjemně si uvědomuji, že rodiny truchlí pro ty, které jsem poslal na onen svět. Pláčou pro své syny, bratry a otce. Za věci, kterých jsem se dopustil, jsem si vydobil místo v pekle a to válka sotva začala. Měním se a rozhodně ne k lepšímu. Muž, jehož jste znala, je na dobro pryč a já se obávám, že jeho náhražka se vám nebude líbit. Všude se vznáší pach smrti, milá Prů. Bitevní pole je poseto kusy těl, šatů, podrážkami bot. Jenom si představte sílu výbuchu, jenž dokáže z holínky odervat podešev. Povídá se, že bitevní pole na přes rok rozkvetou nesčetnými květy, neboť spálená a rozervaná země umožní zakořenit mnoha semenům. Chci truchlit, ale na smutek není čas. Pocity se někam ztratily. Zůstalo vůbec na světě nějaké poklidné místo? Prosím, napište mi o něm. Vyprávějte mi o výšivce, na níž pracujete, anebo o své oblíbené písni. Prší ve Stonecrossu? Už začalo listí měnit barvu? Váš Christopher Fallon. Sotva Beatrix dopis dočetla, uvědomila si, že jí srdce zaplavil příval nenadálého soucitu. Je vůbec možné, aby arrogantní Christopher Fallon napsal tak dojemné psaní? Něco takového by od něho rozhodně nečekala. Číšela z něj zranitelnost a touha po míru jež jí dojímala. Musíš mu odepsat, Prů, prohlásila naléhavě a dopis složila s větší pečlivostí, než ho otvírala. Nic takového neudělá, pouze bych ho tím ponoukla k dalším stížnostem. Odmlčím se a třeba ho tím donutím, aby mi příště napsal něco veselejšího. Beatrix se zamračila. Jak dobře víš, nemám kapitána Fallona 2x v lásce, ale tento dopis svědčí o tom, že si naše sympatie zaslouží. Sestav pár řádků,
Dej dokupy několik útěšných slov. Nezabere ti to moc času. Já bych mu mohla tvým prostřednictvím poradit, co si má počít s tím psem. O ukňouraných psech mu nic psát nebudu. Povzdechla si netrpělivě Prudence. Vysvětli mu to sama. Já? Na mě zvědavý není. Myslí si, že jsem divná. Nechápu proč, protože jsi přinesla na piknik medúzu? Na ježka se choval vzorně, hájila ji Beatrix. Gentleman, který se o ní popíchal, smýšlel jinak. Poranil se, protože s ní špatně zacházel. Když zvedáš ježka, nemá význam mi to vysvětlovat, protože se toho zvířete nehodlám nikdy dotknout. Co se týče kapitána Felena, když ti na něm tak záleží, sesmol odpověď sama a podepíši mým jménem. Nevšimne si odlišného rukopisu? Ne, zatím se mu neposlala ani řádek. Jenže můj ctitel to není, bránila se Beatry. Nic o něm nevím. Víš totéž, co já. Znáš jeho rodinu a jste si velmi blízké s jeho švagrovou. Mimo to bych neřekla, že je kapitán Felan můj ctitel. Přinejmenším není jediný. Sňatek mu rozhodně nepřislíbím dřív, dokud se nevrátí domů z války a já se nepřesvědčím, že má všechny údy celé. Nestojím o manžele, kterého bych musela po zbytek svého života vozit na kolečkovém křesle. To znělo dost povrchně, Prů. Dívka se zakřenila. Alespoň jsem upřímná. Beatrix se na ní pochybovačně podívala. Právě si mě pověřila napsáním milostného dopisu. Prudence ledabile mávla rukou. Jaký pak milostný dopis? On mi také nezdělil nic láskyplného. Zkrátka mu napiš něco veselého a povzbudivého. Beatrix zastrčela list do kapsy u sukně vycházkových šatů. V duchu se přela sama se sebou, věděla, že morálně sporné činy nedopadají dobře, i když jsou vedeny ušlechtilými pohnutkami. Na druhou stranu se nedokázala zbavit představy vyčerpaného vojáka, jenž v soukromí stanu chvatně smolí několik řádků pro svou vyvolenou. Ruce má plné puchýřů od kopání hrobů pro své kamarády a v koutě vije rozježený pes. Připadalo jí, že není ta správná osoba, jež by mu měla za daných okolností psát. A chovala podezření, že Prudence myslí totéž. Představovala si, jaké to pro Christofra musí být. Donutili ho opustit pohodlný život, který znal a zčista jasně se ocitl ve světě, kde čelí přímému ohrožení. Den po dni, minutu po minutě. Rozmazlený krasavec Felan náhle stojí tváří v tvář nebezpečí, odříkání, hladu a osamělosti. Neuvěřitelný obrázek. Vážně se zadívala do zrcadla na svou přítelkyni. Jaká je tvoje nejoblíbenější píseň, Prů? Žádnou nemám, prozrať mu svoji. Neměli bychom to napřed probrat s Audrey? Beatrix hovořila o Felanově švagrové. V žádném případě. Audrey má problém s upřímností. Naše počínání by jí připadalo nečestné a dopis by mu neodeslala, kdyby věděla, že jeho autorkou nejsem já. Beatrix si hlasitě povzdechla. Mohlo se jednat o trylek smíchu anebo o zasténání. Problém? Ta bych její stanovisko rozhodně nenazvala. Ach, Prů, rozmysli si to ještě a napiš mu sama. Bude to o hodně snazší. Avšak Prudence zásadně nenechala do ničeho nutit a tato situace nebyla výjimkou. Snazší pro všechny, jenom ne pro mě, konstatovala upjatě. Netuším, jak na takovéhle zprávy odpovědět. Určitě dávno zapomněl, co mi vlastně psal. Obrátila pozornost k zrcadlu a nanesla si na rty špetku masti z růžových plátků.
je tak rozkošná. Srdčitému obličeji kralují elegantní oblouky tenkého obočí, jež podtrhuje krásu oblých zelených očí. Avšak zrcadlo odráželo žalostně málo z její osoby. Nedalo se uhodnout, co prudenské Christoforovi doopravdy cítí. Jistá byla jenom jedna věc, určitě je lepší mu odpovědět, jakkoliv neohrabaně, než ho nechat bláhově čekat na vytoužený list. Mlčení totiž v některých případech zraní stejně spolehlivě jako kulka. V soukromí svého pokoje Beatrix usedla k psacímu stolu, na jehož rohu ležela šedá třínohá kočka jménem Štístko a zvědavě ji pozorovala. Na opačném konci se uvelebil ochočený ježek Medúza. Štístko byla natolik rozumná, aby pichlavého tvora nikdy neobtěžovala. Dívka namočila hrot pera do temně modrého inkoustu. Znovu si přečetla Felanův list a napsala: Kapitán Christopher Felan, 1. batalion, střelecká brigáda, tábor 2. divize, Krym. 17. října 1854. Zarazila se a něžně pohladila Štístko po zbývající přední tlapce. Jak by Prudence začala? Uvažovala nahlas. Oslovila by ho: miláčku, nejdražší Christofere? Při tomto pomyšlení nesouhlasně nakrčila nos. Psaní dopisů rozhodně nebylo její silnou stránkou. Ačkoliv pocházela z vysoce výřečné rodiny, odjakživa dávala přednost činům před slovy. V průběhu krátké procházky přírodou se o člověku dozvěděla mnohem víc, než kdyby s ním hodiny seděla v salonu a konverzovala. Promýšlela různá témata, o nichž se dá pod cizím jménem bezpečně psát úplně neznámému muži. Po chvíli urputného soustředění to vstala. Hrome, jednoduše se budu řídit vlastním rozumem. Felan je určitě natolik vyčerpaný, že si pravděpodobně ani nevšimne, že dopis vyznívá jinak než lehkovážné hovory, jež vedl sprů. Štístko si položila hlavu vedle packy a přimhouřila oči. Spokojeně zavrnila a Beatrix začala psát. Drahý Christofore, o bitvě u Almy jsem četla. Podle dobrozdání pana Rasla z Timesů jste vy a další dva příslušníci vaší brigády předešli Coldstream Guards a zastřelili několik nepřátelských důstojníků, abyste vyvolili zmatek v jejich šiku. Pan Russell dále s obdivem poznamenal, že váš oddíl pušky před létajícími kulkami nikdy necouvl ani nesklonil hlavu. Přestože sdílím jeho nadšení a nerada bych vás odrazovala od statečných skutků, raději se kryjte, když po vás někdo střílí. Padněte k zemi, přikrčte se, uskočte stranou anebo ještě lépe, schovejte se za skálou. Slibuji, že v mých očích tím nikterak neklesnete. Je Albert stále s vámi, pořád kouše? Podle mé přítelkyně Beatrix, to je ta, která nosí na pikniky ježky, je předrážděný a vystrašený. Psi zůstávají v srdci vlky a proto potřebují vůdce. Musíte mu ukázat svoji nadřazenost. Kdykoliv se vás pokusí kousnout, pevně uchopte do dlaně jeho čenich, lehce stisněte a důrazně řekněte ne. Moje oblíbená píseň je Přes hory a ještě dál. Včera v Hampshireu pršelo. Přehnala se přes nás slabá podzimní bouřka, jež sotva strhala ze stromů pár lístků. Jeřiny už nekvetou, první ranní mrazíky poškodily i chryzantémy, ale vzduch voní božsky. Jako staré listí, mokrá kůra a zralá jablka. V
Všiml jste si někdy, že každý měsíc má svoji osobitou vůni? Podle mého názoru nejlépe voní květen a říjen. Ptáte se, jestli někde na světě existuje místo, kde vládne klid. S politováním vám musím oznámit, že Stony Cross to není. Osel pana Mouclého nedávno utekl ze stáje a hnal se po silnici, dokud se mu nepodařilo dostat na oplocenou pastvinu, kde se mírumilovně popásala klisna pana Karda. Nevychovaný oslík využil příležitosti a kobylku svedl. Vypadá to, že klisna zabřezla a mezi oběma muži vzplálo nelíčné nepřátelství. Pan Kard požaduje finanční odškodnění, avšak Mouclý trvá na tom, že kdyby byl plod v řádném stavu, k nevítanému dostaveníčku by nikdy nedošlo. Ba co hůř. Mouclý naznačil, že nestydatá klisna si pohanu zavinila sama, protože se dostatečně nesnažila uchovat si svou ctnost. Doopravdy se domníváte, že patříte do pekla? Já na peklo nevěřím, alespoň ne na to, které následuje po životě. Myslím, že lidé si dělají peklo sami, tady na zemi. Zmiňujete se o tom, že muž, jehož jsem znala, se změnil. Kéž bych vám mohla nabídnout lepší útěchu než sdělení, že bez ohledu na hloubku a povahu změn jste po návratu vítán. Dělejte, co musíte, pokud vám to pomůže vytrvat, odložte city stranou a zamkněte za nimi dveře. Třeba je jednoho dne společně vypustíme. Vaše Prudence. Beatrix nikdy nikoho záměrně nepodvedla. Určitě by bylo lepší, kdyby mohla Felanovi napsat za sebe. Ale dosud si pamatovala kousavé připomínky, které kdysi pronesl na její adresu. Po dopisu od divné Beatrix Hathawayové určitě netouží. Prahne po útěše z pera zlatovlasé Prudence Mercerové. Ale není podvržené psaní pořád lepší než nic? Člověk v Christopherově situaci potřebuje veškeré povzbuzení, jehož se mu může dostat. Potřebuje vědět, že někomu na něm záleží. A Beatrix si uvědomila, že v jejím případě je to z nějakého důvodu pravda.